Ahoj, takže vítejte u naší druhé challenge. Jak víte, já jsem Kačka, tohle je Pája. Jenom to děláme, protože se nám ta první zdala docela dost slabá, takže teď jsme si připravili opravdu něco, Co asi nikde čekat nebude. nechutného. Takže asi můžeme... Asi začneme. Máme tady 2 skleničky a dáme tam... Jdu teda trošku třeba dolů, abyste to viděli, ale to asi... My vám to budeme ukazovat, jak to bude vypadat. Takže já bych začala asi spíš... Asi bych začala povedlama. Takže tam dáme českého povidla. Ano, ty jsou nejlepší, ale v kinových bukách. A ne v téhle challenge. A ne v Takže dáme lžičku buchet, teda pověděl. No. Tohle mi přijde fakt nechutný. No, to. Takový moc hezký to. Takový hezký pohled na to. Tak, hořčici. Máme hořčici. Což je další. Což bude to... Hořčici jim jenom s párkama, nebo... Zrovna dneska jsme spolu měli pár koříků s hořčicí. Jo. Na andělu. Ale to bylo dobrý. To, ale tohle jako... Dát mašličky. Magi? No, je to Magi. Dáme tam Magi. Ale ty tam fakt málo, nebo se fakt posadu. To i tak, takže... Fuj, to vypadá hrozně. Ty vole, vypadá to jak nějaká... No, nevím, jak bych to jako nějaká... Je to asi nechce. To smrdí. Fuj, jsi to zamíchala? Zamíchala. Takže přidáme do toho trošku pepře. Ale fakt trošku. Ne, tak malinko. To možná není pepře, nevím. Smrdí to jako pepře. No, ty jo. A přidáme do toho červenou papriku. Má to takovou hovnovou barvu. No a ještě do toho... Ty jak se tam přidá tak, samozřejmě jak to vypadá, když ty vole... Tak to vypadá hovno s tím pojedná. Ale to něčím nařídilo. No a... Jo, a ještě tady máme vanilkový extrakt. A to tam fakt dáme málo, protože jako... Až to tak jako moc cítit, jo, tak... Jsou tam 4 Ečka. Jo? No, každopádně je to nechutný, takže je to jedno, kolik je tam Eček. Tyba, to smrdí, co to je, ty vole. Vanilkový extrakt. Jsem nelez. Dále se. Martina vypadí, ježiš, to je Pavlíny starší sestra, mladší sestra. Zavři. Zavři. Nikdo by tam natáčíme to. A další. Čau. Jo, to je takovej sněm, jako prostě. No, takže můžeme... Dík, holky. Děláte si prdel. Co tady děláte? To je smrad. Tak vystřelte. Ty to musíme udělat znovu, že? Ty vole. Martina, uklidni se, jako jo. No, takže už to konečně můžeme sníst. Tohle bylo nečekaný, protože dorazila moje mladší sestra, která je trošku Retardovaná, ale jenom malinko. taky jsme natočili její video, trošku se tam rozmázla. Asi jak všichni víte, jo, z Facebooku, ale měli byste se na to kouknout. Nechci se trošku naředit? Vlastně tak chceš jíst? Naředíme to šťávou, vodu ze šťávou. Ty prasek! Ty jsi dosáhl státu. No tak když už tak to tam nevím. Ale to fakt smrdí, jak kdyby... Ale fakt to smrdí jako... Jak to smrdí? Teď to vanilkovém extraktu to smrdí jako vanilkový, že jo? Ne, jako... No ne, prostě je to fakt jako, nechutný. My se budeme říkat, že jsme trapní, že jíme jenom lžičku, ale... Moje třída mi to dá v pondělí sežrat, jo, takže zdravím vás. No, moje třída to ani neuvidí, doufám.
Fakt to vypadá jako hovno. Takže kdybyste chtěli vidět, asi takhle nějak to vypadá. Je to hnědý. A je to prostě hnusité. Chceš taky ochutnat? Ne, díky. No tak dostí. To se pokojíme. Takže můžem? Dáme to celý? Jo, dáme to celý, ano, jo, dáme to celý. Nechci vidět, jak se Pavlína povlé. Ne, dáme 2 lžičky. Pavlína, ale ne, vypadá to jako koní hubu. O to jsem chtěla jít na barikádu ke koním. Ne, mně se to fakt nechce žrát. Už to natáčíme. Jo, když tak tamhle tam vzadu, ta hvězda, tak tam stojí, tak to je ta z toho YouTube. Jo, to je tam. Ještě jako. Co tady děláte? To je smrad. Běž. Pavlíno! Běž. Jak se to jak se tu klávesnice máte? Kde to máte? No, teď menší trocha. Koukej, běžte do prdele. Tak běž. Pavlíno. No. Už jste viděli polovinu Pavlíny rodiny. Jo. A vzadu a vašeho sobranu. Když ale no to tady jsme. No tak tvrdím to si, že to už se máme za sebou. Já se... Můžu? Ježišmarja, ne. Máš to čím zapít? Jo. Takže 3, 2, 1. Nebudu cítit asi ještě celý den, ty vole. To je raket. Pět do Chorvatska. Vidíš, že to je kráva. Pět, prostě. Už hubu nebo ti to nervu do prdele. Díky, tam se polila, vůbec dám. Fuj. No, takže možná někdy natočíme. Jak to tam, bože jo.